Hezký večer, vítám vás u sportovních novin. Dnes začínáme fotbalem. Slavný Liverpool musí řešit první komplikaci zatím s nové sezóně. V úvodním osmifinále Ligy mistrů totiž prohrál na hřišti Atletica Madrid 0-1 a v odvetě tak obhájce titulu musí pořádně zabrat. V boji o záchranu v hokejové extralize je namočený také Litvínov. Ten dnes ale zabral a nad Třincem zvítězil 5-2. Situace na chvostu tabulky je tak naprosto vyrovnaná. Tři poslední týmy mají shodný počet bodů. V noční NHL se dařilo Čechům. Střelecky se prosadili útočníci Jakub Voráček a Martin Frnk. A v brankovišti byl úspěšný také Petr Mrázek z Caroliny. Ze čtyř českých tenistek zvládla v Dubaji druhé kolo jen Karolína Plíšková. Světová trojka porazila francouzskou Mladenovičovou 2-0 na sety a postoupila do čtvrtfinále. Vondroušová, Strýcová i Siňaková naopak končí. Změna trenéra bude mít pro Spartu ekonomický dopad. Václava Jílka, kterého na lavičce nahradil Václav Kotal, totiž musí ze zbytku tříletého kontraktu letenští vyplatit. Podle deníku Sport dostane Jílek odstupné 6 milionů korun. Ještě jednou se vrátíme k NHL. Brankář Toronto Anderson chyboval a hráči Pittsburghu toho dokonale využili. Povedenou kombinací vykoupali nejen jeho, ale i celou obranu. Omlouváme se za technické problémy, ze sportu je to ode mě pro tuto chvíli vše, uvidíme se ale ještě v TN2 na Nova 2 ve 22 hodin. Do té doby nashledanou. Hezký večer, je 22 hodin a začíná zpravodajský přehled TN2. Vítejte. Na základní škole v Třebíči učila opilá kantorka. Přímo do hodiny si tam pro ní přišla policie. Nadýchala skoro 1 promile alkoholu, teď jí čeká trest. Podobných případů v poslední době přibývá. Japonsko po více než 14-denní karanténě konečně pustilo na pevninu první stovky pasažérů z výletní lodě, u kterých byly testy koronavirus negativní. Na lodi se nakazilo nejméně 624 lidí, 79 jen za posledních 24 hodin. Počet obětí koronaviru v Číně mezitím přesáhl hranici 2000. Nakažených je kolem 75 tisíc. Záhadný případ rozplétá plzeňská policie. Z okna v 5. patře paneláku měla nejdříve vypadnout asi 10letá dívka. Několik minut poté i její matka. Obě byly s vážnými zraněními převezeny do fakultní nemocnice. Někteří ze svědků mluví ale o tom, že holčičku matka mohla z okna vyhodit a pak sama vyskočit. Nizozemští farmáři v Hágu protestují proti vládním plánům na snížení emisí. Tisíce se jich vydali do ulic ve svých traktorech a blokovali dopravu. Zemědělcům se nelíbí, že vláda označuje za hlavní důvod znečištěného ovzduší v zemi. Politiky kritizují také za to, že nemluví o dalších odvětvích, která škodí životnímu prostředí víc než zemědělství. Boeing 737 MAX má další problém. V palivových nádržích některých letadel mechanici našli materiál, který by mohl představovat riziko a za letu způsobit zkrat nebo dokonce požár. Obdobný problém měla americká letecká firma už dříve u jiných typů letadel. Ugandu pustoší roje kobylek, které ničí úrodu na polích a způsobují obrovské škody. S problémem přemnožených kobylek se potýká i sousední Kenya nebo Somálsko. OSN kvůli tomu varuje před hrozbou hladomoru v těchto zemích. Z výběhu jihlavské zoo se podařilo utéct dvěma vzácným opicím. Jedna z nich se dokonce dostala až mimo areál zahrady. Nezastavila ji ani uspávací střela, kterou si dokázala sama vytáhnout. Královna Alžběta zasadila svému vnukovi princi Harrymu a jeho manželce vévodkyni Meghan další ránu. Poté, co utratili 100 000 korun za nový web, jehož úkolem je vytvářet pozitivní obraz páru na veřejnosti, zakázala jim britská panovnice používat značku Sussex Royal. Ve fotbalovém světě se rozzářila kometa jménem Erling Haaland. Fanoušci i odborníci nad ním žasnou. Zázračný mladík z Norska střílí góly jako na běžícím pásu. Přitom mu ještě nebylo ani 20 let. A teď aktuální předpověď počasí. V noci bude oblačno až zataženo, ještě rekordy. Nejtepleji 14,4 stupně Celsia bylo v roce 1998 a nejchladněji minus 21,5 naměřili meteorologové v roce 1827. Z TN2 je to pro dnešek vše, na řadě je seriál Znovu 20, tak si to nenechte ujít a brzy opět na viděnou.